Zdravíme vás z snad nejkrásnějšího místa Düsseldorfu. Jestli tady teď je, tak teď je to určitě nejkrásnější místo v Düsseldorfu. Pravda, to je všude, kde jsme. Je to tady fakt krásný. Hofgarten. Hofgarten. Adame, say hello. Hello to my bitches in Prague. Po celém světě, že mám. In the whole world. Oh my gosh. Takže v létě. Jo, no. Je to fakt krásný. To deku. Tentokrát nebude brát ubrus, ale deku. A je už. Tak to mám čím zakryt. Stízečky. V pozadí máme Düsseldorf Eye. Takzvaně Düsseldorf Augen. Augen. Oh my god. To je nový Traintum. A to bude tam. Bude tam někde nahoře, no. No, je tady fakt pěkný, no. Chilling and killing. Romantika všude. Dávám jednu radu. Pokud nemáte auto dražší než 1 000 000 korun, tak se nejezděte, protože vás dají pokutu za to. Bude tu policejní šikana, jak jsme mohli dnes vidět. Vás prostě zastaví na férovku a dají vám nějaký trinkel, to by si skoupil lepší auto. Zákon, že jako nemůžeš do města s autem pod 1 000 000. Přesně, že jim byste dělali ostudu, že jo, to nikdo nechce. Ti radši dají peníze na to, by si skoupil pořádně auto, než dostali. A nebo kolo prostě, jo, to je taky frčí. Tak to má být, no. Buď máte auto za mega, nebo máte kolo. Není nic mezi tím. Pokud jste černý, tak nemáte ani to kolo. Musíte běhat Co okolo. ukradnete. Tak zase na chvilku, no. Tak se vám hlásit? Chtěli jsme vám ukázat naší bromance. Podělit se s vámi. Přesně tak, čekejte krásné fotky. Jsme trochu na měko. Vystačí jenom golfová hůlbíček, tyhle, na kouři, to drivem. Tak zatím. Bye bye. Čágo.